jsem Maky a vítám se další Robloxy tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme zase něco spojeného s barvama, jo. Dneska je to, nebo obecně teďka poslední dobou je to dost oblíbený s těma barvama. A dneska tady máme v podstatě takovou, dá se říct, že barikádu, u který musíme koukat na to, jaká barva je nahoře napsaná, a to musíme projít, jo, respektive. A vypadá to celkem zajímavě, takže upřímně bych nechtěla teďka běžet někam daleko. Nahoře očividně se zmenšuje čas, který prostě, na který máte čas, prostě abyste prošli jednoduše. Máme tady zrovna výtisku. Já si myslím, že to bude dost těžký, ale zároveň nás to bude dost bavit. Právě, taky mi přijde, že to vypadá jako, že se to pak jako hodně zrychluje, takže si říkám, že jestli to pak budeme vůbec stíhat. Jdem na to! Je červená, to je tohleto? Je to má červená, no, to má být, no. Jo. A ono to takhle zmizí, okej. Nedá, jasně. Nikam nemusím procházet. Teďka máme teda 5 nebo 4 sekundy, nevím přesně. Jasný, můžeme i skákat, což je jako taky skvělý, když tam nějakou barvu, že jo, máte blíž. Jinak budete to mít určitě v popisku videjka a když tak nezapomeňte hodit like. Zatím je to pomalý, takže zatím, je to ještě v pohodě. Jo, přesně, zatím je to lážo, plážo, pohoda, klídek, nemusíte nikam spěchat, teda my nemusíme nikam spěchat, jo, respektive. Neboj, koukám na to. Očividně máme tady i nějaký statistiky, teda pokud vyhrajete, což samozřejmě první místo se jenom počítá. A zároveň tady je jakože asi kolik her jste odehráli, jestli jako tomu... Jo. Vypadá to, že jo. Vypadá to, že jo. Zároveň tady dostáváte i nějaký gemy, ale řekla bych, že asi jenom za výhru nebo za to, kolik jste možná třeba kol dodělali. To asi dozvíme za chvilku, že si myslím, že asi jako nevyhrajeme hned na poprvý. Možná jo, ale myslím si, že spíš... Maky! Ne? Ty kráso, ty nečumíš už. Ale už to jsou fakt jako Maky jenom 1,5 sekundy, jo. Takže opravdu si dávej pozor, jo. Snažím se. Fialová, dobrý. Maky! Jo, snažím se. Nedoběhla jsem tam. Ona to vyhrála zase, ona. Zase ona, a ano, do kolik jsi dostal gemů? 30. Já taky 30. Takže očividně dostanete prostě, nevím jestli za každou hru, to nevím, ale dostanete 30 gemů, což je fajn, a očividně tam si můžete pak něco kupovat, na to se koukneme ještě pak, bohužel. Já už jsem si koupil peta. Nestihla, to vždycky peta, jo, můžete si jenom vybírat. Navy blue. Tohle by měla být spíš asi královská modrá, ne? Spíš možná. No, ona se říká jako, že taková ta námořnická modrá ještě jako se jako říká, no. To je právě ta Navy. Řekla, že spíš... Dobře. Už bude světlá, viď? No, že bude světlejší, že takový to námořnický triko většinou je světlé, jo, to je jedno. Zelená je tady, prosím, jo, ještě jedna tmavá, na to si hlavně já musím dávat bacha, protože hlavně zelený a jiný barv, jo, dokonce goldová, no, to je taková, nevím co. No, to je spíš hnus, viď? Jo, tak si musím dávat bacha, aby to byly ty správné barvy. Víte sami, že mě to trošku dělá problém rozeznat tmavou, světlou, klasickou. To je yellow green přímaky! Ježišmarja, v klidu! Bože, klidu. Ne, nesmíš spadnout. Jasně, takže máme tady žlutou, ta je tamhle na kraji byla. Pak tady máme, jo, tady máme žlutou, tady máme teda yellow zelenou, to zní divně, green yeah. Yellow, ok, a pak máme goldovou, green skáču! Dobrý! Hodně daleko. Já taky, bylo to dost daleko. Dostala jsem se, kde jsi koupil ty gemy, pety? Jo, tady zpátky pety. Jo. 80, 740 a co znamená tady jakože diamanty? Tam nic není, to ještě není, jo. To je coming soon, okej. Okay, počkej, a ty dostáváš čím víc máš petů, tak tím máš větší speed, pokud jsem to dobře pochopil. Jo, tak to si musím koupit, sakra. To byl nějaký... Já jsem si koupil právě peta a tam nahoře mi to ukazuje Your Speed Boost from Pets 1,98. Tak to si musím koupit. A žlutá, to je tohleto. Tak konečně aspoň tady máte díky petům v nějakým takovýhle hře nějaký bonus. Protože většinou ty peti jsou fakt jako jenom úplně k ničemu, no. K ničemu. Šedivá, jo, ona tam byla šedivá, to nevadí, tak se posuneme sem. Ano, tady ke mně, já vím. Ano. A ty máš taky hezký tygříka zrovna. No, takový. Moc hezký, není, ale není, dobře. To jsem to chtěla říct. Taková kostka jenom prostě, no. A tady týpka vedle mě má, jestli to je pejsek? Možná, nevím. Jo, vypadá to na to asi. Jo. Jako nevím, ty pěti jsou takový divný, že jak jsou jako jenom malovaný prostě na nějaký určitý barvě, tak to... nevím.
to je trošku pravda. Jinak čemu se, že mi přijde, že když jako očividně ty barvy se mění, protože teďka byla taková tmavá hodně ta stěna a pak tam byla jako jednu chvíli světla a byly tam i modrý, yellow zelená to je tohleto, ty vogo. Ta je trošku nesympatická mi, že to je takový jako, že nevíte přesně, kde to bude. Dobrý, mám to. Já už jsem teda začal i skákat, jo, jako opravdu mi to začíná i bavit i skákat, je to možná jednodušší, než má takhle tady fakt hledat nějakou barvu. Je, no jasný, dva. Ale tak sem tam jako nenajdeš přímo tu barvu, Maki, že by tam byla vedle to, no. Už jsme to jenom my dva. Hovno. Ne, ne! Jak si srandu, když prostě já jsem tam neměl. Tak máš 45 džemů, tím pádem kupuju vajíčko. No. Takový hezký modrý, to bylo hezký. Jo, já už jsem prostě neměl tu barvu, já opět kurňa. A mám taky tygříka. Jo, tak skvělý. To byla si myslím, že to je nejhorší. Jo, jo, je to dost možný. A kdeže máš napsaný ten speed bus? Hele, tamhle na tabulce, tamhle tím směrem, jo, jak koukám, jo, tamhle. Jo, 1,98. Tak to mám, máme to stejný, no, právě. No očividně, když máme stejný opeta. Ticho. Co na to bude? Pardon, ale musela jsem si rejpnout. Normálka. Ano. No, dobře, tak pokračujeme dál. Hezky ty jevky barvičkách. Tak ví to, jak to zamluvit. Pokračujeme dál. Jo, pokračujeme, dobrý. Je to dobrý, teďka samozřejmě vždycky je to takový to ze začátku, asi jdu skákat. Tak je to... nepřeskočila jsem to. Cože jo, Maki skáče, je to vidět. Skákat mi moc nejde očividně, je to, jakože ze začátku je to takový pomalý, že jo, než se to rozjede, ale pak už je to vcelku zábava. Je fajn, že ty hry i jedou dost rychle, takže teoreticky je to dobrá hra i na stream, bych řekla. To je pravda. Napište mi to do komentářů, co si o tom myslíte, ohledně toho, kdybychom to někdy zahráli třeba na streamu. Já myslím, že úplně krásně, no. Já bych si jako taky viděla, jo, taková ta soutěživost, zrovna v té hře je to v podstatě, jak kdyby to byly barvy klasický nebo židličky, co jsme teďka nedávno hráli, no ono už to je nějaký čas, ale chápeme se, je to takový soutěživý, můžete tam vyhrát a já můžu když tak komentovat, když umřu. Ký, já chci, aby ten týpek už umřel. Je zařiď asi to. Nějaký dobrý. Zařiď to, šup. Zrovna jste u sebe, jak to jako zařídit. No prostě musíš mu říct, že ty stůj. Ty stůj. Ne, ale ty jsi to řekla, teď jsi řekla, teď ty stůj a já jsem stál, že jo? Ne. Ty jsi špatně vyskočil, takže Vendovi skákání očividně taky moc nejde. Maki za to může. To už asi víme dávno, bych řekla. No, ale já už mám teda druhého peta. Mám pejska nějakýho. Vidíš, mohla jsi, ty bago, kam mám jít? Taky teda... jsem si mohla koupit. Ale teda mám 1,98 teda speedboost, tak trošku jako nechápu, jako nevím. Čem to vězí? Hele, nevím. No, právě. Můžeme mít až 3 pety, což je kvůli, jinak už jsme jenom 3. Aha, tak to bylo celkem rychlý. To bylo rychlý trošku, yellow, green, tady. Dobrý, jo. Ten týpek, aby umřel, aby jsme tady byli jenom my dva. Já se teďka budu zase snažit trošku víc, nebo respektive, já se snažím celou dobu, jo, ale prostě někdy to nevíde, no většinou to nevíde. A teďka se už budu snažit víc, protože chci druhý vítězství, respektive bys to mohlo být druhé vítězství, no i když jo, možná jo, dobrý. Jinak ty za jedno vítězství jsi mohla vzít tam v dálce nějaký ten trail, jo, jakože za tebou to mohlo něco vlát. No právě, to jsi udělala kravinu. To nevadí, já si to vezmu příště, i když ono to je strašně rychlý, takže vlastně pokud chcete něco získávat, respektive ten trail nebo pety, tak musíte umřít a nechat ostatní vyhrát v podstatě a vy si můžete vlastně sebrat to, co chcete, protože zrovna jako moc na to čas není. Jo, Maki, jakože, jsme to zase jenom dva. Jenom my dva. Takže umři. Jo, já mám umřít, mhm. Ano. Ne. Ty musíš. Ne, přeskoč dolů, ne. Šup, přeskoč sama. Ne, žádný. Dělej, no tak. Buď ticho. Žádný Maki, takový. Maki, hop, Maki, šup. Maki, hop. Teď jsem no, skočila. Maki, hop. Buď ticho. Maki, hop dolů, šup. Ne. Proč teďka, ne? Teďka mám všechny barvy, jakž tak šup. No tak, prosím. Ne. Udělej hop dolů. Ne. Ani teď? Ne! A teď? Ne! Proč furt ne? Ne, do prdo! No, vidíš to, šikulka!
Konečně. Dobrý, no tak nevadí, já si tady vezmu teda ten trailer, jestli ho stihnu. Samozřejmě Pety bohužel nestihnu a dáme si určitě ještě jednu hru, protože teďka byla celkem dost vyrovnaná, bych řekla. Jako jo, no. Celkem jako jo, no. A jo, zná se tady i víc, takže by to mohlo být ještě zábavnější. Uvidíme, hned no. Spadnu? Jak člověk může hned spadnout u prvního, když na to má 5 sekund se někam podle mě, přesunout? Podle mě vůbec nehrál. Ale ne, on chodil. Ale tak aha, mě jako tak to je to dement, no. To skákání opravdu tady musíte jako vypočítat, čeho jsem si tak všimla. Jo, jinak už chápu, proč ta týpka, nevím, možná to je tenhle ten, co hraje s náma. Ne, ten je no. ten nemá vítězství. Tam ta týpka jedna, která má ty 3 pety, ty vogo, tak už se odpojila, tak měla 75 her, nebo 85 teďka, nevím. Bylo to fakt velký číslo. No to je dost, no. Ale Navy Blue, dobrý, teď to ještě dáme. Za chvilku budeme zase jenom my dva. Ano, možná. A mohla by si spadnout. Ne, hele, jedno vítězství už máš, tak co děláš? No? Už jsme jenom my dva. No, tak teď šup hop dolů. Ne? Jako, ne, teďka bys mohl týt šup dolů. Ne. Proč ne? Ne. Proč ne? No ne. A proč ne? Protože ty tam určitě nemáš barvičky teď. Ne, byly trošku dál. Teďko bys mohla už. Ne. Zatím dobrý. Je blbý, že nevidím, jak Venda hraje, nebo jako jaký má, jak je to jako dlouhá ta příčka, jako kde jsou ty barvy. Jo, Venda umřel. Já si myslím, že bychom si mali jít pořídit Peta, respektive 2 mužů, pokud to stihnu. Ne, hra. Ještě jedno ečko. Jo, stihl jsem to. A co máš? Já ale mám žlutýho a tygra. Equibest. Všechny 3. 30, jo, furt mám 1,98, což je divný. Nevadí. Nevím, jako, asi je to o ničem, no, pokud nedostaneš nějakého lepšího třeba. Já nevím, ale jako některý lidi mi přijde, že to taky rychlejší možná. Ne, nebo asi ne. Ono je na jednu stranu možný, že ty Peti nedělají vůbec nic, jenom to tam je napsaný. I to je možný. Ale je divný, že jako u některýho máte napsáno jako 30 a pak 22 a tak. Jinak máme lepší. Je, no. Ten žlutý je horší než ten oranžovej. Ten oranžovej je lepší. Tak, okej. Takže vlastně zatím jsme nepřišli na to, co dělají ty Petové. Řekla bych, vy to sice moc neslyšíte, jo, protože furt mluvíme, ale je tady i taková jako příjemná, ne hra, hudba. Taková jo, příjemná jo. Hudba, že to není nic otravného a není to ani jakože něco stresujícího, taková pohoda lážo plážo, že jakože si u toho i můžete v podstatě jakoby užívat tu hudbu při té hře, ale to už asi jako záleží na člověku. Doslova lážo plážo. Lážo plážo, ano, přesně tak. Teď jsem to málem jim nevychytal, jak byla ta červená, jo? Jo, fakt, já teďka u tým modrý moc, jakože byla celkem daleko, bych řekla. Tak a teďko bys mohla maky spadnout ty, když já jsem spadl předtím, jo? Co? Fuck. Tak jsem rád, že jsi mě tady hezky poslechla. Já si jdu vzít druhý trail, děkuji za 2 viny. Víš si vzít druhý trail a já doufám, že se vám to líbilo, protože my se uvidíme u dalšího videa. Zahrajte si to a my se uvidíme prostě příště. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.